bramborovou polívku, já jsem pouze přípravář, s hlavním kuchařem je můj mužíček Dušan, který tuhle bramborovou polívku v tomhle úžasném kotli na otevřeném ohni vařívá často a rádi vás přivítáme, abyste ji ochutnali, jestli se nám letos povedla. Tak přece jenom ta dýňovka je taková jako mladší, že? Tak pojďte i ochutnat. Má snad trošku šmrnc z kurkumy a zázvoru a samozřejmě pro zájemce si tam můžete do toho přidat koriandr nebo krutonky a smažená dýňová semínka a pro fajnšmekry tam máme i chili. My jsme skupina bukalíři a nějaká marketánka, nevím kdo to je teda. A přichystali jsme si pro vás, vaříme bukanýrský... Blíž mikrofon, dobře. My tady vyrábíme bukanýrské prsty v čarodějné omáčce a erteplový koláč, takže vás srdečně zveme. K tomu tam máme vynikající pivečka. Prej vynikající. Máme světlé a tmavé, světlou marketánku a tmavého bukanýra. Takže se na vás těšíme a hlavně přejeme hezký večer a krásně si to užijte. Thank you.
Tak si to pojďme užít, ty čarodějnice, ať vás děvčata nikdo nespálí. Haló? Haló? A tak. Kouká na mě, jasně. Takže pojďme, že mě to první píseň, druhá píseň, přátelé. Rozhodnutí, zabudnutí den.